Sponzorováno společností Brilliant. Tato zásuvka poskytuje 120 V střídavého proudu. Pokud připojíme osciloskop, zjistíme, že se jedná o jednofázovou 60 Hz sinusovku. Ostatní země používají jiné napětí i frekvence. Střídavý proud je vyráběn elektrickým generátorem v elektrárně a ta je nějakou vzdálenost daleko. Generátor pouze převádí mechanickou energii na elektrickou. Typicky produkuje třífázový střídavý proud, což znamená, že generuje 3 samostatné sinusové vlny, které probíhají v mírně odlišných časech na 3 různých vodičích. Uvnitř základního generátoru najdeme hlavní kryt, neboli stator. Ve středu je potom magnet, který je připojen k hřídeli rotoru. Poté uvnitř statoru jsou umístěné 3 samostatné cívky drátu. Hřídel rotoru se připojuje v podstatě k čemukoli, co se otáčí. Když se otáčí hřídel, i magnet se bude otáčet. A to způsobí, že se magnetické pole otáčí také. Magnetické pole potom bude procházet každou z cívek v jiném čase. Pokud budeme otáčet magnet nad touto cívkou drátu, můžeme pozorovat, jak produkuje sinusovou vlnu. Magnetické pole interaguje s elektrony v drátu a nutí je se pohybovat. Představte si, že severní pól je tlačí pryč a jižní pól je táhne zpět. Elektrony střídají svůj směr tam a zpět. Pro lepší představu můžeme použít LED diody, protože LED diody umožňují tok proudu pouze v jednom směru. Takže spojením 2 LED diod v opačných směrech můžeme říct, kterým směrem proud teče. Při normální rychlosti je to trochu těžké vidět, ale ve zpomaleném záběru můžeme jasně vidět, že svítí pouze jedna LED dioda, takže proud určitě teče v sinusové vlně dopředu a dozadu. Magnet v našem generátoru se otáčí a tlačí elektrony dopředu a pak je táhne zase zpět. Tím se vytvoří jednofázový střídavý proud se sinusovou vlnou. Ta se opakuje pokaždé, když magnet udělá plnou otáčku kolem cívky. Zásuvky v našich domovech poskytují buď 50 nebo 60 Hz. To znamená, že se sinusová vlna opakuje 50 nebo 60 krát za sekundu. K tomuto dosažení se magnet musí otáčet 1000krát za minutu. Nicméně můžeme snížit rychlost prodloužením cívky a přidáním dalšího magnetu. To sníží čas potřebný pro oba póly, severní a jižní, který je potřebný k otočení kolem cívky. Můžeme také použít převodovku ke zvýšení rychlosti otáčení. Prozatím se ale budeme držet základního modelu, takže zde máme jednofázový generátor. Napětí začne na 0. Poté se zvýší až na špičkovou, kladnou hodnotu a poté se sníží zpět na 0. Následně v záporné polovině se hodnota zvýší na špičkovou zápornou hodnotu a opět se sníží zpět na 0. To nám reprezentuje sinusová vlna. Všimněte si, že tato hodnota se mění, ale napětí v zásuvce zůstává konstantní. Vysvětlíme si proč později ve videu. Můžeme to použít k napájení zátěže, jako je žárovka. Žárovka bude zvyšovat svůj jas dle toho, jak se střídá sinusová vlna proudu. Jako poznámka na okraj. Pokud použijete funkci zpomaleného záběru na svém smartphonu, můžete vidět žárovku blikat kvůli střídavému proudu, ale je to příliš rychlé na to, aby to bylo viditelné lidským okem. Nicméně většina světel je nyní LED. Ta jsou obvykle konstantní, takže pravděpodobně nebudete schopni toto blikání vidět. Pokud se podíváme na výstupní výkon tohoto generátoru, můžeme vidět, že není konstantní kvůli sinusovému průběhu, neboli vlně. Pokud bychom přidali další cívku ke statoru a umístili je 120 stupňů od sebe, pak cívka provede změnu v magnetickém poli v jiném čase než první cívka. Napětí generované cívkou se bude zvyšovat a snižovat v jiném čase, takže sinusová vlna bude zpožděna. Tím získáme 2 fáze. Můžeme vidět, že se zlepší výstupní výkon, ale stále je tam mezera. Můžeme přidat třetí cívku 120 stupňů od druhé cívky a ta také bude měnit magnetické pole v jiném čase než ostatní cívky. To nám dává 3 fáze. Můžeme vidět, že nyní máme mnohem konstantnější výstupní výkon. Proud teče tam a zpět v každé fázi. Můžeme to ukázat na tomto malém 3fázovém generátoru s přidanými LED diodami. Uspořádáme LED diody v párech opačných polarit, takže pouze jedna bude svítit v daném čase, v závislosti na směru proudu v drátu. Můžeme vidět, že svítí, a ve zpomaleném záběru můžeme jasně vidět, že proud střídá směr.
Cívky v generátoru jsou umístěny 120 stupňů od sebe jednoduše proto, že nám to dává rovnoměrné rozestupy sinusových vln, které jsou produkovány. Můžeme posunout cívku do libovolného úhlu, ale sinusová vlna se také posune a nebude mít stejné rozestupy. Mimochodem, můžete si stáhnout Excelový list a podívat se, jak se úhel mění, stejně jako okamžité fázové napětí, odkazy dole. Mohli bychom přidat 4. fázi, 5. fázi nebo 6. fázi, ale generátor by se stával stále složitějším a dražším. Potřebovali bychom také více kabelů, více ovládacího a ochranného zařízení, komplexní přenosovou a distribuční infrastrukturu, složitější transformátory a motory a tak dále. Potom bude těžší vyvážit elektrickou síť a bude velmi těžké synchronizovat generátory, aby spolupracovali. Takže jsme místo toho zůstali u 3fázových generátorů a zařízení. Perfektní. Ale bohužel se každá země rozhodla používat jiné napětí, jinou frekvenci a jiný distribuční systém. Vážně skvělé. Všimněte si, že na našem generátoru máme 3 cívky, ale 6 vodičů. Ty by se mohly připojit k jednotlivým zátěžím. Ale všimněte si, že sinusová vlna se mění z kladné na zápornou v různých časech. Takže i proud teče v různých časech. To znamená, že bychom mohli spojit konce cívek a konce zátěží dohromady. A umožňuje nám to použít pouze 3 vodiče, což je mnohem levnější. Proud bude téct tam a zpět tímto způsobem na kterékoliv fázi, která je zrovna aktivní. Můžeme to pozorovat na 3fázovém proudovém průběhu například ve 180 stupních. Fáze A má nulový proud, fáze B má kladný proud a fáze C má stejný záporný proud. Funguje to skvěle pro stejné 3fázové zátěže, ale toto zapojení můžeme použít pouze pro připojení přes 2 fáze, takže napětí bude velmi vysoké. Nemůžeme to použít k napájení běžných zásuvek, protože by to zničilo naše spotřebiče, ale pokud překonfigurujeme zapojení do hvězdy, pak můžeme vést nulový vodič ze středového bodu zpět do středu generátoru. Tento bod můžeme také uzemnit, což znamená, že tento bod v systému má 0 voltů. Pokud je proud ve všech fázích vyvážený, pak na neutrálu nebude proudit žádný proud. Nicméně, pokud se jedna fáze zvýší například na 30 ampérů, pak na neutrálu poteče ampérů 20. Neutrální vodič přenese rozdíl zpět do generátoru nebo transformátoru, aby udržel systém vyvážený. Protože nyní máme neutrální vodič, můžeme připojit pouze jednu fázi a neutrální vodič. To nám dává jednofázový proud. V podstatě se jen připojujeme přes jednu cívku generátoru nebo transformátoru. Takto můžeme zapojit každou fázi zvlášť, nebo můžeme připojit všechny 3 fáze dohromady. U větších zařízení, jako jsou motory, se připojení provádí přes 2 cívky, přičemž fáze probíhají v různých časových okamžicích, což znamená, že napětí není jednoduše dvojnásobné, ale odpovídá rozdílu mezi 2 sinusovými vlnami. Připojení 3 fází lze realizovat 2 způsoby, buď hvězda nebo trojúhelník. Důvodů pro volbu konkrétního zapojení je několik, ale v podstatě, pokud by zátěže měly stejný odpor nebo impedanci, zdánlivý odpor, a napětí mezi fázemi by bylo také stejné, proud by byl větší v trojúhelníkové, anglicky delta, konfiguraci, protože zátěže se připojují přes 2 fáze, zatímco vodiče připojené zátěže se připojují k nulovému bodu, takže mají různá napětí. Trojúhelníkové zapojení může dodávat mnohem více energie, ale může napájet pouze vyvážené 3fázové zátěže. Každá elektrárna generuje 3 fáze. Transformátor zvyšuje napětí na stovky tisíc voltů. To udržuje proud a energetické ztráty nízké na dlouhé přenosové vzdálenosti. Když dosáhne města, vstoupí do dalšího transformátoru, který sníží napětí a distribuuje to na podpřenosové linky. Ty mohou napájet velké průmyslové nebo komerční zákazníky, ale jinak pokračuje do distribuční rozvodny, kde se napětí opět sníží a distribuuje se podél ulic k nemovitostem. Obytné nemovitosti bývají obvykle připojeny jednofázově, zatímco komerční nemovitosti mívají 3fázové připojení. I když některé země poskytují do domácností 3fázové připojení, domy obvykle spotřebují méně energie, protože mají méně zařízení a proto jednofázové připojení většinou stačí. Jednofázový proud můžeme také převést na 3fázový pomocí rotačního měniče.
Pokud připojíme příliš mnoho spotřebičů k jednofázovému obvodu, přetížíme jej a jistič vypne. Třífázový proud nám umožňuje rozdělit výkon tak, abychom mohli připojit více spotřebičů. Třífázový ohřívač spotřebuje více energie než jednofázový, ale produkuje více tepla, takže dělá více práce. Teplo je také konzistentní, na rozdíl od pulzujícího jednofázového provozu. Můžeme použít menší ohřívače, abychom získali stejný tepelný výkon se 3 fázemi. Můžeme připojit 3 ohřívače k jednofázovému proudu, ale všechny budou pulzovat současně. Stejně tak elektrické motory. Představte si třífázový proud jako 3 osoby, které spolupracují a rovnoměrně rozmístěné na obvodu kola ho plynule roztáčejí, na rozdíl od jedné osoby. Jejich synchronizovaný tlak vytváří plynulou rotaci a je tak snazší udržet setrvačnost. Napětí a frekvence v zásuvkách v nemovitostech se liší po celém světě. Multimetr ukazuje konstantní hodnotu napětí, ale napětí se ve skutečnosti výrazně mění. Vidíme to na sinusové vlně. Tato konstantní hodnota je efektivní hodnota napětí, které je nižší než špičkové napětí. Špičkové napětí můžeme snadno zjistit pomocí tohoto vzorce. Pokud známe špičkové napětí, můžeme snadno vypočítat okamžité napětí pomocí tohoto vzorce. Sinusová vlna má stejné kladné a záporné hodnoty pro napětí a proud. Pokud bychom je všechny sečetli, dostaneme 0. Potřebujeme tedy jiný způsob, jak to vypočítat. Někdo si uvědomil, že pokud připojíme stejnosměrné napětí k rezistoru, produkuje teplo a následně můžeme vypočítat jeho výkon. Poté aplikovali střídavé napětí a neustále zvyšovali špičkové napětí, dokud neprodukovalo stejné množství tepla. Stejnosměrné napětí bylo přibližně 70% špičkového střídavého napětí. Provedli složité matematické výpočty a zjistili, že když okamžitá napětí upraví na kladná, sečtou je, vypočítají průměr a tuto hodnotu umocní, získají střídavé napětí odpovídající stejnosměrnému napětí. Nazvali to efektivní hodnotou napětí a to je to, co náš multimetr vypočítává. Místo toho, aby ukazoval neustále se měnící hodnotu. Místní distribuční transformátor je navržen tak, aby poskytoval různá napětí po celém světě v závislosti na místních předpisech. V zemích Evropské unie, včetně Británie, se pro domácnosti standardně používá 230 V jednofázově nebo 400 V třífázově, což také poskytuje 230 V jednofázově. V Severní Americe se pro velké spotřebiče obvykle používá jednofázové napětí 240 V, zatímco pro menší spotřebiče lze využít polovinu tohoto napětí, tedy 120 V. Menší komerční budovy často dostávají třífázové napětí 208 V, které zároveň umožňuje získat jednofázové napětí 120 V. Větší objekty mohou být napájeny třífázovým napětím 480 V a jednofázovým napětím 277 V. Toto vyšší napětí je určeno pro velká zařízení, přičemž další transformátor jej může snížit na 208 V třífázově nebo 120 V jednofázově podle potřeby. Jednofázový střídavý proud lze také převést na stejnosměrný pomocí usměrňovače, ale to je téma pro další video.